Antigona, aneb byla jednou jedna princezna. Strana 52. V situaci, ve které se všichni v paláci ocitli, bylo jen těžko rozeznatelné, zda na zemi klečí princezna Antigona, nebo zdali se do sálu nezatoulala parní lokomotiva. Antigona chrčela, chroptila, skřípala zubama a zrudla tak, že by dokázala vyprodukovat dvakrát tolik páry jako trubkový kotel z roku 1829. Pak, z ničeho nic, vytáhla kapesní nožík a vrhla se po Isméně. Ty mrcho! Zařvala a zabodla nůž těsně vedle své sestry, která se obratem a pochopitelně s dávkou štěstí vyhla jeho nabroušené čepely. Kreon vypískl jako malé dítě a schoval se za jednu ze svých chráněnek. Zastavte jej! Ztratila rozum! Pištěl jako selátko před porážkou. Chcípni ty mrcho! Ozvalo se ještě jednou a Antigona bodla podruhé.